se v Berševě. Od Danu až po Berševu. Tak je popisován Izrael. Nacházíme se na jižním cípu Izraele, pod náma ještě kousíček Negerské pouště a pak už Egypt. Tohle místo je specifické právě tím, že jak Abraham, tak Izák sem přicházeli a tohle místo v poušti si vybrali protože tady kopali studně a byla tady voda. O vodu byl vždycky velký zájem ze všech stran a proto tady docházelo i k bojům a na druhé straně taky ke smlouvám, které se tady uzavíraly. Tam, kde je pramen, kde je voda, tak tam je život. A tak vnímám, jak je důležité i v našich životech, abychom objevili ten pramen a pak uzavírali smlouvy, které vedou k životu. Pramen života. Kdo ho objevil, ten má život.